hrozně hustou věc, protože že jo, u CRISPRu a vůbec u modifikace lidského genomu tady vzniká otázka, jestli vůbec si modifikovat genom. Ale my už se modifikujeme. To je přesně, když s každou cigaretou, s každým jídlem, s každým, když přijdeš do jiného prostředí, když máš zasmogované město, tohle všechno ti mění genom buněk, který vnímají to prostředí a snaží se změnit podle toho. A třeba i nechtěně, protože nějaká molekula přijde, teď si tam bude interaguje s těmi buňkama a na základě toho ty buňky změní svý DNA a vznikne nějaká mutace. Takže tady už neustále probíhá na nás modifikace genomu. My můžeme jenom tu technologii vzít a modifikovat ho cíleně, což má s sebou spoustu dalších různých. Fakt, je to ošemetný a myslím, že víc se k tomu budeme věnovat právě s podcastem s panem profesorem Vojtěchem Adamem, který vyjde. Vyjde nebo vyšel. Ale víš, co je hustý? Teď si popsal, co pro mě znamená biohacking. Změna genomu. Vědomá změna té genetické informace. Ne toho, jakou tu genetickou informaci máme, ale to, jaký geny se aktivují. Protože my nejsme naše geny. My jsme ty naše aktivní geny, které prostě jsou, které se překládají, že jo? A to je vždycky, neustále tam se něco mění, neustále se zapínají různé genové linie, jak ty vypínají. A my můžeme vědomě zapínat ty výhodné geny, které nám postaví dům, který je kvalitní, bude přežije dlouho, bude mít super záchod, super koupelnu, obývák a postel. To je náš organismus. My takhle můžeme postavit náš organismus a zapínat geny cvičením, saunou, chladem, dechem, zapínat ty genové linie brokolicovými klíčkama, které nám opravují ten dům a dělají nám, stavějí nám tu krásu, kterou můžeme být a kterou můžeme žít. A tě to nám zlepšuje a mění naši zkušenost. Tohle to je úplně pro mě základní úroveň biohackingu. A hrozně mě to jako baví, že tohle to už teďka díky vědě, díky těm všem informacím můžeme dělat. Jenom tím, že si půjdu zacvičit a že půjdu do sauny a že to zkombinu s něčím prostě dál, jako, a to je hustý. A co to je? Tohle to je biologická technologie. To, že si vezmeš sobě klíček brokolicový, který má vlastně svý vnitřní naprogramování, což prostě tam má gen, který kóduje něco, že se přeloží v sulforafane. Prostě tohle to je jeho vnitřní kód. A teď do sebe dáš ten stroj, který ti díky svému vnitřnímu naprogramování zapne tvý vnitřní kódy, včlení se do tvýho programu a zapne tam ti tvý dráhy jako NRF2 a takovéhle věci. To je prostě úplně jak když pracuješ prostě s počítačem. Prostě je to biologická technologie a to všechno je spánek, to je abstraktní prostě biologická technologie, cvičení, tohle. Všechno tohle je nějaká aktivita, nějaký vstup do toho tvýho programu, který ti tam mění ty vnitřní dráhy. A tudíž my jsme každý svůj vlastní biologický inženýr. My se můžeme měnit vědomě, si vstupovat do vlastního kódu. A tohle to je úplně doslova biohacking. Prostě my, to řekl Brian McKenzie, nemůžeme změnit něco, čemu nerozumíme. My do sebe můžeme cpát spoustu věcí, které nevíme, co dělají, ale potom budeme ještě víc zmatený. Když porozumíme tomu, jak funguje tělo, což se snažíme prostě my, a myslím, že každý člověk se snaží v průběhu života pochopit, jak funguje jeho tělo, ne třeba na tak molekulární bázi, nebo ani my na té molekulární bázi moc neoperujeme, ale když to pochopíme, tak ho můžeme cíleně měnit. Prostě těmahle těma různýma biologickýma věcma, který do sebe dáváme nebo který děláme. A to je fakt jako biohacking. A tím vyrovnáváme tu propast mezi náma, technologií, pokrokem a vůbec tím ovlivňujeme, kam směřuje lidstvo nebo člověk jako biologická schránka jako takovej. Vlastně tohle mě jako hodně baví, protože ten genetický materiál, to DNA a ty geny mají smysl a fungují pouze v nějakém prostředí. A my jako můžeme sedět a dělat jako věci, jak děláme a nezajímat se o to. A jsme v nějakém prostředí. No ale ukazuje se, že moderní prostředí plný technologií, informací ve městě, jiný složení vzduchu a tak dále, už není to prostředí, jako jsme měli před 100 tisíci, 10 tisíci lety a ty DNA, ty geny třeba začínají fungovat trošku jinak. Tomu se říká epigenetika, jak se to vlastně překládá dál, ale my můžeme tím, že se teda ponoříme párkrát týdně do té studené sprchy, nebo že si půjdeme zacvičit, si zase vzít zpátky to prostředí, v kterém jsme se vyvinuli v uvozovkách, a nebo dokonce ho vylepšit. A
my tím měníme prostředí, v kterém ty geny fungují a budou v něm fungovat teda daleko líp a daleko efektivnější. To znamená, že každá buňka v našem těle bude fungovat líp, to znamená, že celý náš organismus bude fungovat líp, to znamená, že náš mozek, naše myšlení a to, jak prožíváme tenhle život, tenhle svět, bude taky lepší. A to je pro mě naprosto neskutečný a já bych vlastně rád vyjádřil to, co mi často chybí, a to je, jak moc je to důležitý. Jak moc je to úplně změna na základní úrovni, která ovlivňuje všechno. Všechno ostatní. I naší zkušenost. Že to není nějaká triviální, jo jasně, půjdu si zacvičit, jo jasně, dám si studenou sprchu. Ne, to jsou změny, které mají obrovský dopad na náš život. Ale až, ne, jako až neuvěřitelně obrovský. To je, a když to budeme dělat pravidelně, tak se nám ten život změní. Zcela zákonitě. Já to vidím, ty jste pojmenovala krásně, já to vidím taky jako jednu z nejdůležitějších věcí dneska, protože pokud přesně se podíváme na ten exponenciální růst, to, kde jsme teď, tak to není, že uvažujeme něco, kde jsme byli, kde budeme za 1000 let. To je něco, že já si nedokážu představit, kde budeme za 5 let. A když vidíš, jak se ty technologie prostě vyvíjejí, jak rychle, tak ty potřebuješ být skoro jako ten voják, který se připravuje prostě na nějakou válku v Afghánistánu, tak předtím musí hrozně trénovat a hrozně se věnovat prostě tomu, aby se vytvořil ty brutální nárazníky, aby byl odolný. A tak přesně my se připravujeme na to, jak bude lidstvo fungovat za 5 let. Každý jedinec se připravuje na to, jak bude fungovat za 5-10 let. A v tom je pro mě ten biohacking naprosto jako fundamentální v dnešní době. Že ty potřebuješ dát dohromady ty černý díry, který v sobě máš. Jsi jak prostě proděravený ementál. Což prostě je výsledek, já nevím, minulýho století, jak se vyvíjí společnost, jak se vyvíjí člověk, jako samých přirozených věcí. A dneska už víme, že prostě nemusíme tyhle ty černý, temný stránky života nemusí být naší součástí v době, kde máme naprostý blahobyt. My ten blahobyt přehlížíme kvůli tomu utrpení, který si vlastně způsobujeme sami, který nám způsobuje to prostředí. I ten blahobyt samotný, i ten vlastně, blahobyt, jasný. Paradoxně. Jo. A my to můžeme modifikovat. Modifikovat a podle mě je dobrá jako i integrace toho. Není to dobrý jako vymazat, ale myslím si, že jo, jasně, tady to tady je. A integrovat to a tím vlastně to acknowledge. Uznat. Jo, uznat. No. Uznat. A tím se to mění, že jo. Ale tady zase vychází jedna jako zajímavá otázka, do které bych se teď nerad pouštěl, protože zase na dlouho. A to je, když posuneš toho člověka, kde bude mít každý přístup vlastně k té biologické technologii, což už má teď, modifikovat se na tu úroveň, že bude schopnej vlastně se, řekněme, napojit na nějaký ten počítač nebo takhle a bude si moct ještě, nevím, rozšířit vědomí, prostě i proto si myslím, že je výzkum vědomí důležitý, protože nám to může odpovědět na ty otázky, tak když vyřešíš všechny traumata a traumata už nebudou součástí lidského života, jak bude vypadat lidská individualita, lidská osobnost? Protože já si osobně myslím, že traumata nás nejvíc formujou. To, kdo jsme, to, co nás dělá lidma. Já ne, já si nemyslím. Já si myslím, že to je úplně jedno. Že to je jenom vlastně pro ten mozek, tím, jak se vyvíjel, tak mu to vyvolalo takový neurochemický kontext, který si pak spíš zapamatoval a spíš mu způsobovalo a utvářelo tu osobnost. Ale když ty traumata vymažeš, tak ten mozek si rozdistribuje tu zkušenost, kterou měl vlastně zase rovnoměrnějš, takže vlastně ta individualita se nestratí. To jako určitě ne, ale prostě je fakt je nepředstavitelný si představit si svět jako bez utrpení, jakože takový. Jo. Já nevím, jakože Když prostě ti je třeba, ten CRISPR má potenciál vyřešit všemožné nemoci světa, jo. Prostě vlastně genetické modifikování může vyřešit prostě podvýživu, prostě hladovění a takhle. Jo, ale já jenom protože tady řešíš jako nějaký vlastně takhle. Jo, to už jsou nějaký geopolitický téma. Já vím, ne, ale já spíš řeším kde to vlastně teda utrpení potom vzniká. Ty nemůžeš mít utrpení, když nemáš vědomí. Ty, když máš vědomí, já si myslím, že to nepůjde vlastně vyřešit na téhle úrovni, pokud to nesanalyzuješ a neinstaluješ to něco, co bude bránit tomu, abys měl utrpení a bude to dobře nebo ne? Nemáme jako si uvědomit nějaké věci na základě nějakého menšího utrpení, protože jako budeme moct zažívat slast, pokud nebudeme ty, jakože, jako co to je utrpení, jakože
chvilku se cítíš špatně, nebo že tě něco bolí a jdeš doktorovi. Jo, jasně, můžeme vyřešit bolest a tak dále, to jsou docela druhý věci, ale prostě